krásná děvčica, jak růža morňavá. Když ona tancuje, srdénko rozdává, naléje vína čmán, chtěl by být při ní sám. Pěkně se zasměje, večer předtím milí k nám. Taky vietnamští pracovníci, co tady kdysi pracovali v továrnách, to už je hodně dávno. Já vám řeknu příklad, co se stalo v Královopolské strojírně v Brně, když ještě prosperovala. Mistr si zavolal a Vietnamce říká, tady kolejnice, odneste ji do druhé haly. Přijde za hodinu, kolejnice na zemi, Vietnamci stojí a říká, co je těžká. Tak zavolali další dva, přijde za hodinu, kolejnice na zemi, Vietnamci stojí, co je těžká, strašně moc těžká. Tak se naštval, zavolali 150, přijde za hodinu, kolejnice na zemi, Vietnamci stojí, říká, to snad není pravda, pořád je těžká, ne krátká. Synečku, co je